Rising up, back on the street. Did my time, took my chances. Není, jo. Tak na kdy tráme? Děcka, přesně v 8 tady. Tak super. Hej Luďo, kterou vycházíme? Levou, vole. Hej jo, dík. Borci, nechal jsem si ušít nový boty. To bude jak v peřince. Hej hoši, ale letos Mája má 40, ale pro přespolu 45, jasně. Borci, vole, co je? Mě to vole, já teď nemůžu chodit, to se nedá. Mě to jak bavlnce. Panebože, není tady někde mamka? Špatně nevidí naši To budou drby. Hej děcka, koukal jsem na radar a ani kapka prostě, nebude pršet vůbec. Paráda. Chovatek pažák. Zdechnu. Lidi, dej si. Dneska nepiju. No tak, lidi, zavdej si, ne? Ne, dneska fakt nepiju. No tak, lidi, jenom trochu. No tak dobře. No. Dneska se ožerem. Dneska se ožerem, jo? Jasný. Tomaro, dáme 7 dneska. Ožerem se! Jo, hej to sem ty vole. Ani ho nebylo, ani ho nebude. Taky, dáme si nějakýho panáka? Ne, mě by si chtěl čůrat. Taky musí být čurát! Hej Ondro, ty máš féro. Tam je 3 cm hovado. Hlídáš? Někdo jde rychle. Jak je to solo? Borci, korálkový solo. Korálkový, jasně. Bambulkový solo! Cože to bylo za solo? Vůbec nevím. Ta brunetka z Němčiček v tom krouhu. Hej kluci, nesete tady, hej, pojďte zavadit, vypadá to blbě. Ondro, úplně něco zabékat. Co kluci, zaverbujem? Půjdeme na vrtěnou. Doufám, že dojde hodně lidí, když si vzpomeneš na velikonoční. Lidi po 3.1., ale letos fakt naposled. No jasně, to určitě. Co Luďo, příští rok první? Tomu ver, brácho. Ty vole, jo. První stávek. Ten si zase ožral. Pretrénink. Ty vole, drž mi vlasy. Pojď!